Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu Co věštkyně zatajila. Já si tady k tomu vytáhnu sibyliny kartičky. Mrkneme. Antik Oracle, ne sibyliny, já jim říkám sibyliny. Tak, aspoň mám o čem povídat. Tak já si je zamíchám. A mrkneme, co nám věštkyně zatajila. Až se mi přestalo chtít vykládat další karty. A už u toho muže, který tady padnul na první místo, mi chodilo zatajila nějaký jeho vedlejší vztah, o kterém se doslechla žena. A žena jde ke kartářce, k věštkyni a ptá se, co ten její muž. A ta kartářka jí to klidně zapře a zatají. Proč? Je tam ještě někdo jiný? Ještě tam je jiný muž, který takhle je navázaný na tu situaci. Nemůžete ženě tady něco potvrdit, protože by tím sahla do karmy, do zákonu karmy. No. A to je celé. Víc v tom není. Možná si říkáte, co tyhle dvě zbylý karty, ale ta mi říká, věštkyně respektuje to, že cesta partnerství je cestou. Respektuje pozici milenky v osudu. A respektuje život možná partnera té milenky, možná manžela té milenky, možná dalšího milence té ženy. Ta věštkyně si nemůže vzít na triko to, že by rozstřelila celou tu situaci. Co dál? Hrají tady roli závazky té ženy. Ve formě dětí, její kariéra, její práce, její každodenní práce. Ale chodí mi říct, proč mi to ta věštkyně nepotvrdila. Tedy nehovoří se tady o všech případech. Hovoří se tady pouze o jednom specifickém případu, když žena jde za věštkyní, věštcem a chce potvrdit sama sobě tu nevěru. Tedy si to chce od karet vynutit. Něco, že kartářka by to asi řekla, kdyby se vlastně na nic neptala. Kdyby svůj problém tímto způsobem nepředestřela. Ta žena už odhalila svoji slabinu, ani o tom neví. V té slabině je potenciální zlo. Ta žena pak přijde domů a spustí verbál. Už to tam v ní leží dlouhou dobu. Takže kartářka, věštkyně, věštec, kartář budou přemýšlet, jak to udělat a jak jí sdělit, zároveň nelhát, aby tu svoji situaci radikálně nezhoršila a chodí mi úplně takhle položit do pozice smrti. Jak to udělat, aby... Máme tady inspiraci a máme tady chudobu. Takže vést jich k zamyšlení, jestli by se vůbec ta žena dokázala sama o sebe postarat. Nehledě na to, že v kartách nic nevidím. Ptám se sama sebe jako věštkyně, ptám se sám sebe jako kartář. Kdyby váš muž skutečně měl milenku,
Co byste udělala? Rozešla byste se? A kdybyste se rozešla? Postarala byste se o sebe? Jo, vy doufáte, že ho vo všechno oberete. Že si to ten parchant zaslouží. A jsme zase u té energie, kterou má ta královna. Přišla se zeptat. Ne. Přišla se jenom potvrdit. A už tam má vnitřní naštvání. A to je slabý slovo. Tři kroky. No, chodí mi, aby si... že ten pravý jako důvod, proč to tam není zmíněno v těch kartách, nebo proč to ta kartářka nebo kartář nepotvrdí, je, že ta žena si vůbec nechce převzít za to odpovědnost. Vůbec. Že něčím se v tom podílí. A vlastně ještě tady je zmíněný, že pokud se jí má něco potvrdit, tak se jí to potvrdí jinak, ale rozhodně ne zprávou z karet. Třeba formou dopisu, zprávy, SMSky, e-mailu, fotky, čehokoliv. Že její muž byl ve společnosti, že byl obletovaný ženskýma a že se tam tý ženský dvořil. K tomu ale nepotřebuje přeci kartářku. Takže ještě tady měla, že tu odpovědnost hodí na kartářku za to svoje rozhodnutí, jestli ho opustí nebo neopustí. Takže ten nátlak dvojí. To, že si chce něco vynutit od karet, plus, že odpovědnost chce hodit na kartářku, jí zaručilo to, že nedostala žádnou odpověď. A nebo vyhýbavou. Chodí mi problém sebehodnoty té královny. Sebeúcty. A neschopnosti procítit bolest. Protože za tou bolestí je pak láska. Ale ona zůstává uvíznutá v bolesti, v neodpuštění a v boji. No a teď mi chodí říct, viděli jste věštírnu? Tam mi to teď chodí, že to je nějakým způsobem spojený. Mrkněte na ní, na tu poslední, pokud se vás to týká nebo dotýká. Jo, kde je zmíněný ten boj těch dvou, i když to vypadalo, že spolu půjdou dost dlouho, stejnou cestou. No jo, je to asi těžký, když žena po 20 letech zjistí, po 21, 22, 23, to už je jedno, že jí muž zahýbá. Ale jak k tomu došlo? A proč by tohleto měla kartářka jako potvrdit? Když se jí to v kartách samo o sobě nezobrazilo. Hold, je to velký úkol pro tu ženu. Teď mi chodí schrávnout všechny ty karty. Je to velký úkol pro tu ženu. Protože by musela akceptovat určitou část bezmocnosti. Musela by se postavit tomu, že je potřeba udělat nějakou změnu, zároveň zůstat v určitém klidu. Pokud v tom hrají roli děti, tak ještě tam mít čistý záměr kolem dětí. Pak mi tady chodí trpělivost, počkat si na správnou chvíli a třeba taky zvýšit svoji hodnotu v očích toho druhého, aby se mě začal vážit. Taky mi chodí víc času sama pro sebe. A ne být jenom furt v obraně. Být doma za toho, kdo ví nejlíp. Žít v přesvědčení skvělého vztahu. Mít na zřeteli, že existuje taky osud. A že je potřeba se vymezit, protože když se nevymezím, tak ztrácím vnitřní konzistenci. Uvědomit si, že souputnictví není to samé, co partnerství. No, a to už je potom jiný,
To už je potom jiný, když se pak rozhodne opustit partnera. Pak už tam není to, že ho musí usvědčit. Pak může prostě cítit, že je čas jít dál a třeba si najít někoho jiného. Takhle vyjevily karty. No já se budu těšit příště. Pa, pa, pa. Thank you.